Čau, vítám vás u Mindfunu. V dnešním díle si ukážeme Mária a v dalších dílech bude několik dalších věcí z Mária. Co budeme potřebovat? Černá vlna, hnědá vlna, červená vlna, modrá vlna, žlutá vlna, růžová vlna. Budu to natáčet ve slibovaném timelapsu, ale bude to bez muziky. Takže zatím čau. Teď už tady můžeme vidět finální výtvor. Vidíte to, je krásný, když běží. Já doufám, že se vám tady ten můj výtvor líbí. Jestli ano, dejte like a odběr. Už máme přes 1000 hlednutí, což je krásný vánoční dárek. Doufám, že v tom budeme pokračovat. Až budeme snad někdy úspěšní, tak prosím, dejte aspoň odběr, abyste o našich videích viděli jako první. Čau.